Lukáš, ještě Viktor Hýbl se dostává k dorážce. Dát gól, to je fakt dřina. A trefit se stříděným odpadem, to také není žádná hračka. Lukáš, prosím tě, dej to sem, já vím, co s tím. Počkej, Verváku, kam s tím jdeš? No jdu to vyhodit. To jsem zvědavej, kam to hodí. Počkej, tam to nepatří. Teď je to papír. Musíme si v tom udělat pořádek. V Litvínově třídíme plasty, papír, sklo, bioodpad, kovy, oleje a textil. V loňském roce jsme vytřídili skoro 200 tun plastu, 260 tun papíru, stejné množství skla a 390 tun bioodpadu. Víte, že Litvínov vyprodukuje za rok téměř 5000 tun směsného komunálního odpadu? To je 5 milionů kilogramů a přes 200 kilo na osobu. A kolik to všechno stojí? Jenom 250 korun ročně na každého. To je méně než 1 koruna denně. A řekněte, co si dnes za korunu koupíte? Proto je důležité takový odpad třídit. A to především správně. Tak já to zkusím! Správně, tam patří obaly od mléka a džusu. Počkej, Verváku, takhle, tam ta krabice nepatří. Musí být složená, aby se jich tam vešlo co nejvíc. A Petku taky sešlápni, ať tam není vzduch. Za vytříděný odpad dostává město peníze od firmy Ecocom. Loni to bylo téměř 2 miliony 400 tisíc korun. Čím víc vytřídíme, tím víc peněz dostaneme. Pojďme všichni třídit správně. Třídíme s Vervou. Třídíme s Vervou. Třídíme s Vervou. Třídíme s Vervou.